Čo znoši lásku svá, jak s peří utkanou, však louky voní dá. A moje vzpomínky mi zůstanou dá a navždycky mi zůstanou. V minulém dílu tohoto pořadu jsem vyjádřil naději, že bychom zase někdy mohli zazpomínat ve dvou se zakladatelem a ředitelem televize Pepou Peclem. A to jsem ještě netušil, jak záhy tuto možnost využiju, protože my teď žijeme filmováním. A proto dnešní téma našich vzpomínek a návratů do archivu bude film. Pepo, co ty považuješ za první filmový projekt vůbec v rámci televize, když vznikla tehdy Českokrumlovská televize? 2013 jsme pojali s mojí drahou nápad, že zavzpomínáme na uplynulý rok, nebo řešili jsme, jak uzavřít celý ten rok 2013 a chtěli jsme to udělat jakoby velkolepě a už jsme měli ty ambice dělat tu filmařinu. Nebylo to tak úplně teda profi, ale o to víc se srdcem. A nápad byl v tom, že já jsem si tam zahrál Břežana, archiváře Ružomberského, a šel jsem zbudit Petra Voka, který ho hrál Zdeněk Krajíček, a v kostýmech jsme pochodovali po zámku a vzpomínali jsme na ten rok a vždycky jsme do toho stříhali ty události toho roku. Bylo to takový jako veselý, lehce amatérský, ale hrozně jsme si to užili a vím, že to tedy vzbudilo velkou pozornost, že něco takového tady ještě nikdo nedělal. A protože my jsme televize, která nemá v archivu jenom žebříček nejlepších autonehod a máme v archivu právě to, co jsme dělali, takže my se na ten kousek podíváme. Zima se již pomalu chýlí ke konci, můj milý Březane, a lid můj je unaven z krátkých dnů a dlouhých nocí. Věřím, že si tyto ponuré dny zpestří něčím veselým. Lid se vskutku baví, můj pane. Je doma masopustního veselí, maškar a teátru. Pojďme se tedy podívat, jak změnila se zábava tato od dob našich. Ať je masopust! Ať je! Ať je masopust! Co se to děje pozadí? Taková spousta lida přespolního s podivnostmi divnými na krku. K tomu tanečnice, kejkýři, no dokonce oni jeden na druhého těmi škatulemi míří. Toť můj pane nový kůmistvaný fotografie. Malíři potřebovali mnoho dní, chtěli-li vymalovat krajinu či půvabnou dámu. Ti to jen škatuly namíří a jest hotovo. Množství lidu takového sešlo se na Krumlově a 4 dny zde hodovali, a slíbili, že se sem vrátí. Další filmový projekt, když pominu všechny dokumenty, které byly vlastně taky filmové projekty, ale teď beru to, co je hrané vlastně, jo. Tak ten jsem zažil už i já, protože ano. To bylo s Jirkou Untermillerem, naším milým kamarádem, členem činohry Českého divadla. A naším kmenovým hercem. Ano, a ještě navíc to bylo ve spolupráci se studenty filmové školy z Písku. A to už byl takový opravdový filmování, kde byl vlastně štáb, kde jsme si poprvé ověřili, jak pracuje štáb. Zazpomínej na tuhle akci. No, to bylo vlastně na popud Jirky Untermillera, Honzy Batisty a toho jejich týmu, který připravoval podle Terryho Pratchetta Zaslanou poštu. A oni potřebovali vytvořit takovou filmovou upoutávku. Do toho se přidali parta z Famovky z Písku, ze školy. A bylo to moc hezký natáčení, točili jsme to v centru Českých Budějovic, v té historické části. Měli jsme tam kamerovou jízdu, měli jsme tam spoustu efektů, lítal tam ten klobouk lítající, zatím se proháněl jeden z těch herců.
No, bylo to velký, bylo to pěkný, máme v kanceláři přece fotky, jak sedíš na kamerové jízdě a jak si to užíváme. Navíc nám vyšlo krásně počasí, protože to měli jsme, jak se říká, troškovo počasí, protože když se točí, tak musí být sluníčko. No a bylo to vlastně i, jako si troufám říct, docela povedený, protože zase to udělalo to, co jsme od toho chtěli. Vzbudilo to pozornost, naladilo to lidi. A všichni, kdo se na tom podíleli, na to rádi vzpomínají, takže za mě úplně skvělý. No a my opět máme tento film v archivu, nebo i film o filmu, aby se lidé mohli podívat do zákulisí, takže podívejte se s námi, jak jsme točili Zaslanou poštu. Celý svět jsem prošel, každé místo dobře znám. Ze všech známých míst však jedno v srdci mám. Miluju cestování, ale sem se vracím rád, protože tohle město je můj dobrý kamarád. Po 4 letech se opět vracíme k žánru fantasy, konkrétně k Terrymu Pratchettovi. Tentokrát jsme sáhli po jeho knížce Zaslaná pošta. Napsali jsme do Londýna a světe div se, získali jsme práva na uvádění muzikálové verze v České republice. A o co v této knížce jde? Ve stručnosti, příběh vypráví o tom, jak se jeden podvodníček nechtěl stát poštmistrem. Městská brána otvírá, každý někam zapadne, pořádek tu nevládne, ať si trhán nebo král, nekoukej a jen pojď dál. Ano, opět se vracíme k Terrymu Pratchettovi. A jestli se nám podaří Zaslanou poštu uvést v muzikálové podobě, budeme první na světě. Omluvte mě, musím chytit čepice. Projekt Zaslaná pošta muzikál je výjimečný z několika hledisek. Vzniká v Českých Budějovicích pro České Budějovice, je dílem budějovických rodáků a je jejich již třetím muzikálovým počinem. Zaslaná pošta tak navazuje na muzikály Úděl osudu a Cyrano, které si získaly v Českých Budějovicích pozornost a oblibu diváků. V Zaslané poště uvidíte i zpěváky a herce, které znáte z předchozích muzikálů Cyrano a Úděl osudu. Například Lukáše Randáka, Radima Švece, Kristýnu Svobodovou, Terezu Župů, Kristýnu Hauserovou, Markétu Láchovou, Pavla Šturmu, Davida Tomáška, Davida Zenkla, Jana Mrkvičku, Luďka Šindeláře, Michala Perevoščikova, Vladimíra Batistu a jiné. Dovolte nám, abychom vás přizvali k podpoře prvního fantasy muzikálu v jižních Čechách. Pepo, já si teďka na tebe pořádně zaostřím, protože si dovoluju říct, že se tě zeptám na téma, které nezajímá jenom mě, ale spoustu lidí. My jsme kdysi uvedli do světa informace, že točíme seriál o Krčínovi. Ten seriál jsme začali točit, máme z něho krásné zážitky, ale bohužel přišel do toho covid. Tak kdyby se tě někdo dneska zeptal, co je s Krčínem a jak to bude? Krčína nám zastavil nebo pozastavil covid, pozastavilo nám to Třimorové rány v podstatě, jako se píše trošku jako z Bible.
První byl skutečně ten příběh kolem covidu, pak to bylo o tom, že ten covid zastavil i v kina a našeho jednoho z našich producentů, který v té době dokončoval poměrně známou pohádku a ta se nedostala do kin, protože kina byla zavřená, takže se tam docela dostali do finančních problémů díky tomu, že ty příjmy z těch kin nebyly. A pak jsme přišli o dalšího kamaráda, který teda bohužel umřel na následky nemoci, který měl být jedním z investorů. My jsme to nevzdali, Krčín je roztočený, Krčín je napsaný, krásně napsaný, Matěj ho nádherně napsal ten scénář. A my jsme přesvědčeni o tom, že Krčín se zrealizuje. Tak pojďme si připomenout Krčína a našeho dalšího dvorního herce Ondru Veselého a taky Denisu Pauzerovou. Je druhá polovina 16. století. Krajem táhnou tlupy rybníkářů, tvrdých mužů a žen, kteří budují rybníky a mění krajinu nevídaným způsobem. Za vším stojí nejslavnější rybníkář všech dob, Jakub Krčín. Toto je jeho příběh. Už jsem myslel, že to nestihnu, pane. Co myslíš? Otevřít vrata nové řeky přece. Ty si pustil novou řeku? Teď už nemáme žádnou jistotu. Kdo se dělal to prosil? Ale... Žádný ale! Když ty na tu šibenici patříš. Právě, pane. Co to jste někdy vyslyšel mých přání a vzkazů? Je pro vás to pomsta dost sladká? Tak už mě tedy začnete vydírat. Ulehčíme Rožumberku. Odkloníme vody z Lužnice novou řekou do Nežárky. Ne, ne, ještě ne. Ještě ta vrata mě to zavřela. Ten pojďte. Ať to vidíte. Jej panák nám tady chce zase kázat o morálce. Je to snad naše vina, že se tady staví rybník? Něco jsem ti řekl. Vy přece rád voda, signore Rigento. No v rybníce bez sporu. No vidím, že se nemusím dlouze vyptávat, zda zakázku přijímá. Signore Rigento, signore Rigento. To naše pšeniční je přímo k zulíbání. Když plán... Takhle. Jestli Rožumberk tohle povodem přečká, najdu už konečně Bohu ve svém životě kus místa. Já bych teď přešel do současnosti, protože my máme před sebou dva filmové projekty. Jeden z nich je ve spolupráci s kameramanem a režisérem Pepou Krčkem, který vstoupil s námi do spolupráce a velmi dobře začal něco, co je našemu srdci velmi blízké. Já předešlu to, že my jsme sice zpravodajsky z Krumlova vymizeli, ale duchem nikoliv a dobrými reportážemi pro dobré lidi a dobré přátelé z Krumlova tam zůstáváme. A tenhle film je o Krumlově, tak... Připomeň, o co jde. Ty máš určitě na mysli něco, čemu teď teprve dáváme finální podobu, a to jsou příběhy krumlovských domů, respektive krumlovské tajemno.
No za to můžeš ty v podstatě, protože Helenka Braunová, legendární spisovatelka z Krumlova, která předloni, předpředloni odešla, a já si myslím, že jí bylo určitě víc než 300 let, tak napsala krásných několik knížek, ke kterým jsem se dostal díky tobě. Pak vlastně vznikl ten nápad něco z toho dělat. Pak to uchopil Pepa, který mu se podařilo získat práva na ty knížky nebo na ty příběhy. No a vznikla spolupráce. Ono je to zase složitý, ale půjde to lépe než Krčín, protože se tam odehrává několik časových období, respektive historických období, protože jsme točili baroku, něco bude renesance, něco je už novodobka, nebo první republika třeba, nebo to období před první republikou. V každém případě jsou to půvabné věci. Já bych rád, aby jsme tohle nadělili třeba České televizi, protože tam si myslím, že by to mělo svoje místo. Samozřejmě to budeme vysílat i my, ale aby se to dostalo do celé republiky. A asi to bude minisérie podle všeho, protože z logiky věci, jak jsou to rozdílné příběhy a rozdílná časová údobí, tak by to dávalo smysl z toho udělat minisérii. Zase jsme teda roztočení teď a myslím si, že bychom se do toho třeba mohli dát příští rok, do toho dokončení, ale to uvidí čas, protože před námi je ještě jeden velký projekt. Máme to moc. Já jako autor scénářů mám jednu výhodu nespornou, že já vlastně jakoby ten film už vidím v té hlavě, když píše ten scénář. Takže o Krumlovském tajemnu můžu říct jenom tolik, že tam uvidíte dokonce Helenku Braunovou v různých jejich životních etapách a obdobích. Bude to takové krásné déjà vu. A může být, že vlastnost tobě budou ráno ještě šedivější než do posud. Promiňte, udělalo se mi nějak slabo. To bude tím horkem. Kde jsme to skončili? No právě jste nám vyprávila o tom císařském levobočkovi, co vyhodil z tamhle toho okna nějakou ženskou. Ano, děkuju. No, tak půjdeme dál. No počkejte, když už z vás konečně vypadlo něco zajímavého, tak vy nám to ani nedopovídáte. No tak dámy, ona to takhle soudružka nemyslela, znáte ženský. To vám to nestačí celý týden v kravíně ty drby, to se musíte takhle ke slečně chovat? Hele předsedo, my jsme si zaplatili a máme právo. No, hlavně, že víte, na co máte právo, Macháčková. Hele, předsedo, vy se snad tady tý cátory budete zastávat ještě. My si budeme stěžovat. Tak a teď přijde to nejdůležitější. Já jsem v úvodu řekl, že děláme něco aktuálně filmové. Jo. Tak je si to vzal tágu i s kočkou. Jo. Já jsem si vzal tágu, abych tě prostě natočil dobře, aby to každý slyšel. Tak, 3, 4. Dobře mě vidíš, pěkně mě slyšíš, jak říkají zvukaři. My jsme vlastně skočili z té historie, které jsme se dlouhodobě věnovali, do úplně soudobé tvorby, do věci, která je pro nás hrozně zajímavá a historicky je vlastně jenom pár let zpátky, protože ten příběh, který teď točíme, se začíná odehrávat na sklonku 89. roku nebo v roce 89, když končí éra socíku. Je to příběh Pepi Rataje, což je dnes světově uznávaný výtvarník, popartový umělec, člověk, který Richardu Krajčovi maluje kostel v Chotěvicích v Benátkách na slavném bienále grafiky, měl expozici přímo v tom vstupu, když se vcházelo do toho obrovského prostoru výstavního. Děvčatům namaloval kachnu na Dakar. Děvčatům namaloval, ano, Báře a Báře Holické a její parťačce NGOV namaloval tu krásnou kachnu toho Citroena na Dakaru. Prostě človíček úžasnej, náš kamarád, který mě vyprávěl svůj příběh, já jsem ho přitáhl sem, posadil jsem ho společně s Matějem k nám do režie, zapli jsme kameru a on nám 4 hodiny vyprávěl svůj životní příběh na kameru. Pak se toho zmocnil Matěj a ten příběh nádherně napsal, takže já s oblíbou říkám, že
jak má strach svého Epsteina, tak já mám svého Krnínského a já jsem na tom líp, protože strach na rozdíl ode mě umí mnohem líp režírovat a já už to nemůžu zmatlat, protože ten scénář je dokonalý. Pepa Rataj prožil velmi pestrý a divoký život a my ho teď v podstatě dáváme na filmové plátno. Vznikne z toho celovečerní film a vznikne z toho příběh o tom, jak člověk, i když dostane od života pár na lidově řečeno na držku, tak se dokáže zvednout, jde dál a v tom si myslím, že je ta síla a to poselství. Ne v tom, že je úspěšný, že si vydělal spoustu peněz a že šel za svým snem, protože spousta úspěšných chlapečků a holčiček se zlatou lžičkou v puse, kteří se narodili dobře, dostali plácnutí po prdelce a stali se úspěšnými, protože tatínek někam poslal. Pepa vylezl po těch příčkách sám, přitom si spoustykrát nabil ústa, ale znovu měl sílu jít dál a nám se to tak strašně líbilo, že jsme se rozhodli o tom natočit film. Jmenuje se to Zabolevákem je Amerika. Autorem je tady ten pán scénáře a je to fakt dobrý. Děkuji. Já totiž máme asi dispozice pro to filmování, protože se umíme pochválit. No jasně, to je u filmu hrozně důležitý. Což je teda krásný a mě to těší. A tímto se s vámi loučím a těším se na další díl našeho pořadu. Mějte se hezky, naschledanou. Přátelé, a nezapomeňte se dívat, protože na Ječe jedničce uvidíte už za pár dnů další film o filmu Zabolevákem je Amerika. Ahoj. Ale prostě musíš dát pocit, že dosáhli toho nedosažitelného, že ty jsi ten nejvíc. Nemělo to být žlutý tady. Černý byste to nechtěl, šéfe? A nechcete si to vymalovat sám za ty mizerný prachy? Nejste malíř? Kdyby si to vymaloval sám a v rohu to takhle podepsal, tak to zase někdo za 500 000 koupí a co já tady budu dělat s dírou bez zdi? Jo, a ještě mi volal vlastně ten krajčok. No, a co? No, jak to vypadá s tím Ježíšem? Jo, jsem zapomněl. Řekni mu, že se mi to ještě nenarodilo, ale že na Vánoce bude ta správná. Já jsem Nikola Snídner, je mi 12 let. Vždycky jsem chtěl v pusedně si zahrát nějakým kruhu. Čas naši lásku slát, jak z peří utkanou, však louky voní dá. A moje vzpomínky mi zůstanou dál a navždycky mi zůstanou.